Tak objevili se nám tady opět Quairon Rami a jsou to vlastně opět oceláky, nebo jak by řekl Michal Chromolibdený. Klasická otázka, jak se liší ocelák oproti hliníku? Materiálu. Jasný. To mě mohlo napadat. A posazení těch kol je vlastně shodný s ramem, to znamená, že tady máme jako Rama 1 a Rama 2, to je všichni díly, co najdete na hliníkový verzi, najdete i tady. A geometrické to kolo je taky absolutně stejné, takže vlastně jediný zásadní rozdíl je právě v tom použitém materiálu toho rámu, kdy to osobový rám celkově takový jako komfortnější, stejně jako u toho spirátu, znamená, jak mít vibrace a to kolo je pohodlnější, když to samotné. Musí být člověk na ten ocelák, tak mně přijde takový trochu fajn šmekr, musí to mě rád a je to taková stylovka. A nebo ho musí zkusit a tak to kolo se chová po něčem trošku jiný, takže třeba mu nevadí, že je něco těžší, co bude, ale ten jízdní komfort je pro něj víc. Takže je to o pocitu. Určitě.